Dámy a pánové, rozhodl jsem se, že natočím jakoby druhou půlku, takže to bude jakoby jedna celá půlka. Myslím, že to nejmůžem panem. Kýpit čepelců. Dám to twistí nažrat. Tak. Tohleto, no. No. Tak a jsou tu různé updaty. Jednou tady vystupovala jednou Superheda, to byl Raptor, ten zpíval Hiu, nebo tak něco. Tam už nespíval. Tak. Možná to prostě píše, třeba tady to můžu dát ičkem někým a tak dále. Tak. Tam další vera. Jo, a když budete třeba chtít za úzdu vzít, tahle, takže to musíte koupit v tom Jarlejmu a to je tady. U trenérky, to je Vestaje a z toho jsme dojdu za tuhle tu Jennifer nebo jo, za Jenny. A ona píše, hi Michal, no už dám to asi. Já tomu se nevím, ale to je no. Vidíte, hi Michal. A tam prostě klikáte jenom se máte zajít, tohle jenom na noc, nebo night. Takže já to nevím třeba. No a to je, to počkej umřela. No aha, ona je leží. Já máte tu různý mazičky, já mám, myslím, že jsem je prodala, že jsem ji fakt nechtěl. Jo, a mám tady píšu různě, co se koná třeba ve Fortnite se teď koná v Golden Hills a kde se do Fortnite trafit. Jestli prostě můžete kupovat různé věci, ty jsou zájemné, tak samozřejmě i máte na koupení. Větičky, myslím, že jsou pro no. A nějaký operativ vyšší, nebo prostě to je jo a teď vám ukážu tady ta je na klub, že si můžete založit svůj klub a tohle je, když si budete chtít koupit LFT. Vidíte speciál Ariu, Lifetime Star Rider. For more information on Begin Lifetime Star Rider visit www.starstar.com. Prostě to. Když mám třeba level 1, to nemůžu koupit. To nemůžu koupit, ne tam měl úplně všechno. Hlavně tohle. Když to měl úplně celou budu jo. Tady měl úplně celou bílou sadu na sobě. Prostě měla bílou sadu na sobě, tak bych to chtěl. Budeme kámoška měla LFT, protože druhá kámoška zase. To byla její kámoška. Moje kámoška byla starčka její kámošky. A takhle prostě různě a různě úplně. Stopny. A tady si přišete jenom tomu as Barney. To jsou existí from his over and going to. A vám ukážu poslední kola a už budeme končit. Vám to vystřihnu. Tak Sandu, toto je Steven format, to zrovna by bylo. Tady se, tu se kupuje, tady to je falešný freestyle sportovní, tohle je opravdický freestyle. Falešný, to je opravdický. Tak to jdem na Barneyho silver, to je přímo tamhle, to jsou krávy. Ty krávy, když tady hraju šám, tak tady překáží, a když dají vydržčnou půl hodiny mi trvá, než stanu. Nebo tam něco za to video dokonce. No. No tak ještě jeden. Něco se líbí.
to takže poslední kol, Silverič, aspoň mám kolik z města. Jej. Myslím, že jsme nejsme zapomněla. Jo, dávajte pozor na tohleto. Úplně udělá všechno červený. Teda úplně všechno červený, pošlo vás to zpátky do stáje. A tak, takže víc váma, když se nemáte udělat cestu, nechtějte být přerušený. To vám říkám z vlastní zkušenosti. Ale to vážně. Já jsem byla hodněkrát přeražena. Shampoo. A tak, já nevím, co mám dělat, co mám robit. No, až tady tak. To může být. No. No. Nikde. Takže dámy a pánové, já se s vámi loučím, takovýhle jeden celý díl, to bylo diskrétní, takže čus buc je můj variant se s vámi loučí.